Tak takhle vypadá velký hřbitov v Aucklandu. Prší a jsou tu palmy. Stále jsme na hřbitově a stále prší. Hurá, tak schválně, kdy přijdou. Tak takhle se běžně chodí na Zélandu. Bosy. Taková naše běžná sváča. Tak právě jsme byli v krámu a dali jsme si každé jednu zmrzlinu. Já už to teče. Jsou teda moc výborný, jenom škoda, že jsme jim dávali nějaký neznámý peníze. Co na to, Láďo, říkáš? Říkám na to, že je to moc výborný. Divím se, jak to můžou jíst. První jízda naším autíčkem. Láďo, chceš tomu něco říct? No, je to divný řadit levou rukou. Vůbec nevím, co dělám. Ale jde to. Tak takhle si děláme auto. Já natírám a já piju pivo. A jinak to děláme tady. Tam v jedné dodávce spíme. Tady ty jsou na prodej. Tady ty všechny jsou na prodej. Tady to je prodaný. A jinak takhle vypadá dílna. Hostinek ostatní tam sedí a hrajou na kytáry. A tamhle. Tam je všechno. Nikdo nikde, je brzo ráno a já si makám na autě. Tak takhle vypadá ta dílna, v které jsme si dělali auto. Tak jsme už snad poslední den na dílně. Zrovna zatemňujeme okna. Tak jsme zvědaví, kolik bublin tam naděláme, jak se nám to povede. Ale co ti chci ukázat, já nevím, jak se to dělá. Ne, patný čudlajs. Takhle. Jo. Hele, teď jsme byli zrovna tadyhle, jsme nakupovali ve Warhouse. Nakoupili jsme peřiny a poštáře a talíře a já nevím, co všechno. A malou lopatku. Hele, takovou pěknou malou. Já si mě natáčí, jak telefonuju s tebou. A tadyhle máme auto. Jo. Tak. Už jsme zabydlený v autě, moc nám to teda nešlo, to zabydlení, nic moc. Já je celá nervózní z toho, jak tady budeme spát, protože jsme zaplatili nějaký peníze na nějaký náhodný účet a nenahlásili jsme se tady na tom místě nějakýmu rangerovi, takže vůbec netušíme, jestli nás někdo v noci nezbudí nebo co. Dali jsme za okno lístek, ale netušíme, co se vlastně stane. Jinak s tím bydlením nám to moc nevyšlo, protože jsme si koupili místo dvou těch, teda... Místo povlečení dvě prostěradla. Přesně tak. Ale jedno je s gumou, jedno je normálně zastrkovací. No, to je hezký, ale... Ale nemáme do čeho. Ale nemá. Jako... Kterou jsme si taky koupili, ta je zatím pěkná. Jinak takhle se tu máme. Tadyhle máme jedno světýlko,
druhý světýlko. Tamhle tím nesvítíme, ale tam je třetí světýlko. No, užíváme si to tady. Je to teda trošku takový to nervózní, ale uvidíme, jak to, jestli nás někdo nezbudí, no. Je tma. Stříháme video. Máme strach.